Čaute, po půlroce zase rozjíždím svůj YouTube kanál a po Vietnamu jsem si sliboval, že budu dělat nějaké videa, ale nějak jsem se k tomu nedostal, nicméně nyní je příležitost, takže vás zase nějakou dobu budu otravovat na YouTube. Jsem teďka v Anglii na studiích, dostal jsem dopis z Bradavic a konečně teda se můžu stát nejmocnějším čarodějem všech dob. Vím, že Anglie není tak zajímavá jako Vietnam, ale pro ty, kteří se tady nikdy nebyli, nebo pro ty, kteří by chtěli vědět něco o vysokoškolském životě, tak snad vám nabídnu nějaké zajímavé postřehy. Budu tady skoro 5 měsíců na univerzitě v Kiel. Učíme se tady zabít lidi. Ve skutečnosti je to Kiel University a nachází se na takové malé vesničce ve střední Anglii. Všude kolem jsou lesy a zeleň. Celá univerzita se nachází v menší vesničce a v podstatě ten kampus zabírá úplně celou vesničku. A rozlohou bych to porovnal asi s celým centrem Českého Těšina. Jak můžete vidět na mapě, vlastně uprostřed se nachází všechny školní budovy a kolem se nachází jednotlivé koleje. Je tady asi 5 kolejí a do jedné z nich se podíváme později. Nyní se nacházíme na kampusovém náměstí a je tady taková dominanta této školy, nějaký architektonický skvost, co takové tyče zabitnuté do země, ale je to asi fajn. A jinak tady je studentská unie, nacházejí se tam restaurace, kluby, diskošky a všechno, co potřebují studenti. A pak zde máme potraviny, kavárnu, knihkupectví, banku. Zadu se nachází školní knihovna, která je otevřena 24/7. Takže o zkouškovém tam tráví všichni dlouhé noci. Pak zadu jsou další školní budovy, tady je kaple. Jo, jak můžete vidět, tak skoro tady nikdo není, protože je neděle a Angličani v neděli nic nedělají, takže je tady úplně mrtvo. Takže teďka vcházíme do nejhezčí části naší školy a je to vlastně skoro takový hrad. Vypadá to skoro jako v Bradavicích. Školním maskotem je veverka a už vím, proč veverka, protože v této oblasti je veverek hrozně moc. Tato škola není tak vyhlasná a prestižní jako Oxford nebo Cambridge, ale v jedné věci je zcela výjimečná.
Patří totiž mezi top 2 univerzity ve Velké Británii, které vykazují největší počet sebevražd. A to už něco znamená. Možná kvůli tomu se to jmenuje Kill. Škola mi začíná až za pár dnů. Tento týden jsme měli takový přivítací víkend, který jsme trávili s místními studentskými poradci a s dalšími mezinárodními studenty, zejména z Ameriky, Kanady, Austrálie, Irska, Španělska, Turecka a Irska, už jsem říkal, a Holandska. A potom tady je jeden zastupce Česko-Vietnamu. Teďka vám ukážu, v jakém luxusu tady bydlíme. Takže tahle tady vypadají koleje a já bydlím konkrétně tady v této části Lindsay, část D. Taková anglická klasika, samé cíly. Tak se můžeme podívat dovnitř. Dveře se otevírají na ISIC, no tak ISIC a taková naše karta. Je to hrozně malé, jako prostě takové mini chodbičky. Tada! Vlastně každý student má svůj vlastní pokoj s posteli, skříní, tabuli, umyvadlem a stolem. Samozřejmě jsou tady i jiné typy ubytování, ale tohle to bylo asi nejlevnější a prostě asi nejvhodnější. Vlastně tohle je něco jako vězeňská cela. Člověk má tady všechno, co potřebuje. Až na ten záchod, ten je na chodbě. Tak a tady je můj postel. Je to totálně měkké, prostě já nevím, tohle to je. A kdybyste viděli, jak to vypadá pod tím, tak tohleto se ještě používá v Anglii. Aspoň pro studenty. Tady je klasika, stůlek. Jo, v Anglii mají jiné zásuvky, ale to asi všichni uvidíte. A dostali jsme na přivítanou takovou krabici, já jsem ještě ani skoro neotevřel. A co tady máme? Nějaké letáčky. SIM karta, což je fajn, to se hodí. Další letáček. Golden ticket. Aha, možná něco vyhraju. Pak tady mám jídlo v sáčku. Nějaká rýže. Bonbonky. A platební karta. Dobré. Pak tady máme umyvadlo, taková anglická klasika. Tepla na jedné straně, studená na druhé. Ptal jsem se jich, proč to dělají. Oni sami neví, asi možná kvůli tomu, aby byli special, ale je to hrozné, protože člověk si to vždycky musí napustit obojí, aby měl vlažnou vodu. A nemusí přecházet z jedné na druhou. Takže, anebo může si umývat pravou zde, levou zde a potom tu levou a méně citlivou na teplo. A za tuhle tu celu platím v přepočtu asi 15 000 českých korun. Takže v Česku bych za to měl docela už v pohodě být. A tady mám za to jenom vězeňskou celu. Zatím si zvykám na nové prostředí, nové lidi a všelijaké přízvuky angličtiny ze všech koutů světa. A příští týden mi začne škola, tak doufám, že to bude fajn a snad to všechno zvládnu. A takže určitě přijdu s dalšími videi, jak budu cestovat nebo budou nějaké zajímavé postřehy ze školy. Takže mě můžete určitě nadále sledovat, psát, můžete mi posílat balíčky, protože tady je všechno drahé a za chvíli asi nebudu mít co na jídlo. Tak prozatím se loučím, mějte se hezky a uvidíme se v dalším díle. Takže dorazil jsem do Británie, jsem v Manchesteru a můžete hádat asi, jak je tady počasí.
prší.